S44 společnosti České dráhy ve směru Velbary, pravidelný odjezd v 11 hodin 24 minuty mezi stanicemi Králové nad Vltavou a Velbary. Za vzniklé nepříjemnosti se cestují. Ze čtvrtého nástupiště vlevo vpředu. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na čtvrtém nástupišti vpravo nastupujte do osobního vlaku. Mezi stanicemi Xlanem a Peruc budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Vážení cestující. Na...
33, S4, společnost. Vážení cestující, ke druhému nástupišti přijíždí rychlík číslo 630. Do stanice Děčín hlavní nádraží. Nepřijďte druhého nástupiště. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven odjezdu. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjedou autobusy náhradní přepravy vlaku číslo 20 316.